Dobrý den, milí přátelé, vítám vás u 34. dílu našeho pořadu Lifehacker. Já jsem Adamko, vedle mě sedí Tomáš Svoboda. No a dneska tak to bude o dětských chůvičkách. Máme tady dvě od společnosti iBaby, mělo by se jednat o dvě nejdokonalejší chůvičky na trhu. Takže to bude o elektronických chůvičkách a ne u těch, který by si třeba najmul do své domácnosti a oni by k tobě pravidelně docházeli, v tomto případě, že? Ale jako je to skoro srovnatelný, jo. Si myslím. No, a když si vezmete, kolik byste platili chůvě, jako tý opravdický chůvě, a kolik zaplatíte za tady tu elektronickou, no tak jako je to nepoměrně levnější. Takže máme tady dvě. Jedna, tak to je taková klasická, ta je tady teda i s videem a má všechno, co byste asi tak jakoby očekávali od ní, ale my se to ještě probereme a řekneme si nějaký parametry k ní a kolik stojí a tak dál. A pak tady máme druhou, ta je taková trochu míň tradiční, protože je to chůvička kombinovaná s ionizátorem, neboli čističem vzduchu. To není žádný sprostý slovo? Prej ne. Dobře. Takže čistí to vzduch v místnosti, kde spí vaše dítě, no a i barvičky tak nějak jakoby tam hrajou ku prospěchu věci, až tak řeknu. Tak, nicméně, když to teda vezmeme postupně a já to vezmu asi teda tady od tý, jinak děkujeme sponzorovi pořadu iSetos.cz. Přesně tak, tam můžete oba produkty koupit, Tomáš vám za chvíli řekne, kolik vlastně stojí. Jo, tak, iBaby Care M7, tak stojí 6990 Kč, slyšíte dobře, skoro 7000, jenže. To je randál. No docela jo, ale co za to dostaneme, Full HDčkový video umí. Fajn. To by se tak nějak asi očekávalo. Noční vidění. Hezký. Což by se asi tak nějak taky očekávalo, protože většinou samozřejmě ta chůvička bude v permanenci v noci. A jo, vlastně, máš pravdu. Je to logický, když dítě spí. Ale pozor, má to 360 stupňový pohyb, ty kamery. Mm-hmm. A to je docela zajímavý. Kolem protože, dokola, no, ono to má tady, i když tak jakoby vidíš, tak 360 kolem dokola a 140 nahoru dolů. Jo, tak dobrý. Je to takový, jako samozřejmě nepotřebuješ nahoru dolů 360. Nicméně, to opravdu pojme celý ten pokoj a stejně většinou vy, když tu chůvičku dáváte do toho pokoje dětského, tak ji nedáváte do prostředka, že jo? I z hlediska zásuvek a podobně, tak většinou jsou zdi, netrčí vám, já nevím, z podlahy, že jo, zásuvka a podobně, takže to máte někde u zdi a většinou vám stačí dát ji někam do rohu, takže aby vám to obsáhlo nějakých, nevím, 90 až 180 stupňů, takže tady to je úplně v pohodě. Točí se ta kopule tady, co je nahoře. Je to teda celý postavený na takovou podložku, aby to bylo stabilnější a celá ta kopule tady tak se různě jakoby otáčí nahoru, dolů, doprava, doleva. Výhoda je ta, že vy vlastně můžete pomocí aplikace s tím otáčet, takže rozhodně nemusíš prostě přijít a manuálně s tím nějak jakoby točit takhle divně, ale v té aplikaci jenom pohybem prstů nahoru, dolů, doprava, doleva, tak vynutíš ten pohyb. A zajímavý je, že to dokáže pracovat i na 5 GHz frekvenci Wi-Fi. Vlastně, co to znamená? No, znamená to to, že to 5 GHz pásmo má menší rušení. Takže to dítě neruší, ta Wi-Fi. Vlastně neruší, nepípá, tak podobně. Jasně. Ale samozřejmě má to i vyšší výkon, takže pokud je v nějaký jako slušný blízkosti váš router, který ještě musí podporovat to 5 GHz pásmo, tak to Full HD video je naprosto bezproblémový. Já, když jsem to zkoušel doma, tak mám 5 GHz router, který to taky umí a bylo to jakoby úplně v pohodě, to video bylo netrhaný, 30 snímků za sekundu, Full HD video, normálně to zvládlo přenášet i v nočním režimu, takže paráda. Jinak ten noční režim, co jsem zkoušel, tak v pohodě úplně dosvítí na druhý konec místnosti, takže celý ten pokoj to osvítí a vidíte opravdu na všechno, co se v tom pokoji děje. Nejen na to dítě, ale ty další věci. A já tady koukám, že ono to i nějaký snad svícení má trošku takový jako kolíbací. No, ono to promítá na zeď jako hvězdičky, takže je to takový jakoby projektor na zeď. To by se líbilo i mně. No, a samozřejmě pak to miminko, když už nějak jakoby trochu vnímá a vidí na tu vzdálenost, tak si myslím, že to pro něj může být zajímavé. Může počítat hvězdičky a líp se mu bude usínat. Místo oveček, tak počítá hvězdičky. A jinak měří to i teplotu, vlhkost a kvalitu vzduchu, což je docela dobrý, protože ti to zase může říct, hele, ta kvalita vzduchu je špatná, vyvětrej. Většinou, když vyvětráš, tak stačí odevřít okno na půl hodiny, na hodinu a ta kvalita vzduchu se rapidně zlepší. No. Takže to je takový jakoby dobrý ukazatel. Jinak mám všechno vidíš v aplikaci.
Musí to být napájený elektrickým proudem, jinak to nefunguje. Přesně tak. Nemá to žádnou Není v tom žádná baterie, ani v tom druhém zařízení není žádná baterie. Je tam micro USB-čkový vstup na adaptér, na kabel. Všechno dostaneš v tom balení, nemusíš nic přikupovat, dáš to jenom do zdi. Výhoda je ta, že v obou případech tak má dost dlouhý kabel. Takže určitě počítali s tím, že zásuvku máš dole, a dáváš to někam nahoru, na nějakou poličku třeba, takže ty kabely jsou snad minimálně dvoumetrový, jako, ale vůbec jsem neměl problém s tím, že dal jsem to na poličku docela hodně nahoru, že by to nějak jako nedostačilo. A má to oboustranný audio, to znamená, slyšíš jak dítě, tak ty můžeš do toho mluvit, aby tě to dítě slyšelo a můžeš ho nějakým způsobem utěšovat, takže jako v našem případě na to naše dítě rozhodně neslyší, tam myslíme fakt k němu, ale jsou určitě případy, kdy jim to takhle zprostředkovaně stačí, ten hlas. Mám ještě jeden dotaz. Můžeš to použít jako bezdrátový reprák? No, jako bezdrátový, ano. Já tady totiž tu, že se do toho vejde až nekonečno písní. Máš možnost i přehrávat v tom hudbu. Takže stejně jako ty, když do toho mluvíš tím svým hlasem, tak na telefonu v aplikaci stačí, když si ze svýho z hudby v podstatě jakoby z té aplikace, jasně, z songu, který ty tam máš, vybereš ten svůj a normálně dáš přehrávat, jasně, a přes tu aplikaci ti to do toho jde. No. A to kvalita toho audia není nic moc. U nás frčí. No a to, co posloucháte teda. No, záleží tak, malej poslouchá teďka Fíhu, já doufám, že to není žádná reklama, Fíha tralala, určitě znáte všichni rodiče, protože to je jako fenomén slovenský. A nevím, jak se na to dostal, prostě Fíha tralala, to u nás jde jako nejvíc. No. Ale takhle, jako kvalita toho reproduktoru není na nějaký obyčejný poslech, to prostě fakt jako tak. Ne. Pro to dítě, ale nějaká jednodušší písnička, může takže to pro, být jako dobrý. Pro dítko audiofilu to teda úplně není, ale takový ty normální v tom dětském věku by si mohli vystačit. Ještě. To zvládá, no. A jinak má to i speciální tlačítko na té podložce, to vidíte tady. Dá se to mačkat a slouží k tomu, že můžete najít telefon, takže je to takový, když třeba prostě jako máte při ruce tady tu věc a nevíte, kde máte telefon, tak stačí ho zmáčknout, to telefon začne vyzvánět, je to takový jako takovej Find my iPhone u iBaby, v podání něco, iBaby. Něco takového. A co je velká výhoda, tak to jsou alarmy, které si můžeš nastavit, je tam spousta věcí, co tě jako může upozorňovat, takže když teplota přesáhne určitou hodnotu, vlhkost, když kvalita vzduchu je špatná, když dítě řve, to znamená hlasitost toho audia, nebo hlasitost v tom pokoji přesáhne nějakou určitou jako úroveň, miliarda jako různých alarmů z těch všech čidel, co ono to v sobě má, a přijde ti notifikace. Jednoduše na telefon, jasně, takže hned víš, co je jakoby špatně. Tak jako, myslím si, že tady to je fakt nejdokonalejší chůvička, která na trhu je. I ta cena samozřejmě odpovídá. Nicméně aplikace je promakaná, je tam jako spousta možností. A výhoda taky je, že máte jednu jedinou aplikaci k oběma tím zařízením. Takže když třeba máte těch zařízení víc od iBaby, ať už stejný, jakože třeba víc chůviček, kdy máte třeba dvě děti, tak do každého pokoje jednu, nebo máte jakoby jiný zařízení, ale taky od iBaby, tak můžete to všechno spravovat v jedné aplikaci a jenom si přepínáte mezi těma zařízeníma. Tak, super. To by bylo teda tady k tomu. No a co se týče teda našeho ionizátoru, tak co mají společný? Společný mají to, že umí měřit teplotu, vlhkost, kvalitu vzduchu, mají taky oboustranný audio, takže vidím to tady repráčky. Úplně stejně, jsou tam ty průduchy na ten repráček. A taky to má možnosti alarmu, takže taky zase si můžeš nastavit, když to překročí nějakou hodnotu něčeho, tak ti to hned upozorní. Taky to dokáže přehrávat hudbu úplně stejným způsobem. Nemá to samozřejmě kameru, to je vidět, ale místo té kamery, tak to funguje jako ten ionizátor, kdy ono to opravdu čistí vzduch. A výhoda je ta, že ty tam nemusíš měnit žádný filtry, nemusíš kupovat žádný sáčky nebo nějaký tyčinky nebo podobné prostě věci, co jsou v nějakých čističkách vzduchu. Ale tady to opravdu funguje jenom na bázi těch iontů a čistí to vzduch. A čistí to jakoby velmi rychle. Jo. A když jsem to zapnul, ten vzduch byl znečištěný, tak během jako do půl hodiny byl úplně, úplně v pohodě. A co ještě je dobrý na tom, takže ti to svítí ten kruh, který takhle máš, tak tady ta vnitřní část, tak ta dokáže svítit. A ty si v aplikaci nastavíš, jakou přesně barvou chceš, aby to svítilo. A jestli ta barva má mít nějaký větší význam, to znamená, když je třeba vzduch špatný, tak tam dáš prostě červenou, jasně, když je dobrý, tak zelenou, když je něco mezi tím, tak tam dáš nějakou třeba fialovou,
jako světlejší zelenou, modrou a podobně. Můžeš si to nastavit opravdu tak, jak ty chceš a hned podle toho světla poznáš zase, jak ten vzduch v té místnosti asi je dobrý nebo špatný. Nemusíš se koukat do telefonu, že jo, vidíš hned na první pohled. Jinak jde taky nastavit síla toho osvětlení. Takže když je noc, samozřejmě dá se nastavit, že automaticky se to zhasne, anebo jenom, že se to stlumí od 1 do 100% prostě. Takže tak, jak jste zvyklí třeba u stmívacích žárovek, tak to funguje i v tomto případě. Tak jinak cena 4199 Kč. Je to něco levnější. iBaby Air je chytré zařízení, které kombinuje monitor kvality vzduchu s ionizátorem a audio chůvičku. Po otevření balení na vás vykoukne bílý kruh, který stačí postavit do blízkosti postýlky. Na spodní straně má gumovou podložku pro jistější umístění a nahoře pak zapínací tlačítko. Aplikace monitoruje několik hodnot najednou. V přehledu můžete vidět aktuální teplotu, vlhkost, koncentraci škodlivin a počasí. Skvělou funkcí je zapnutí ionizátoru pro vyčištění vzduchu. V nastavení si určíte, jakou barvou má svítit a při jaké příležitosti. Světlo lze úplně vypnout. Zvolit jdou různé alarmy a z chůvičky můžete nechat hrát i oblíbenou hudbu. Pod chůvičkou v krabici je ještě ukrytý napájecí kabel s micro USB zakončením a praktický látkový pytlík na přenášení. Dětská videochůvička iBaby Care M7 je jedinečným pomocníkem při hlídání vaší ratolesti v postýlce. Zaznamenává video ve dne i v noci a přináší hned několik dalších funkcí. Balení obsahuje malého bílého sněhuláka. Ve spod má USB konektor pro prvotní připojení k vaší Wi-Fi síti a magnetické otvory pro umístění na podložku. Vzadu je micro USB vstup k napájení. V aplikaci vidíte snímaný obraz a aktuální hodnoty teploty, vlhkosti vzduchu a také kvalitu ovzduší. S kamerou jde hýbat i na dálku prostým přejížděním prstu po displeji. Nastavíte video až do rozlišení Full HD a pro rozptýlení můžete nechat promítat hvězdy na zeď pokojíku. Video jde nahrát, pustit si zvuk z pokojíčku, promluvit na dítko i mu pouštět přes chůvičku hudbu. Užitečné je i využití několika různých alarmů. Kromě zmíněného sněhuláka dostanete i podložku pro větší stabilitu zařízení a napájecí kabel s micro USB zakončením. Tak to by byly dětské chytré chůvičky od iBaby. Které koupíte u iSetosu, což je sponzor našeho pořadu. Takže děkujeme ještě jednou a děkujeme taky Apple novinkám, které to vysílají na svém facebookovém účtu, respektive facebookové stránce. A děkujeme Appleši, děkujeme iPhone Fotu. Děkujeme taky vám, že na nás koukáte, sdílíte, komentujete, doporučujete a tak dále a tak dále. A já děkuji taky Tomášovi. A on děkuje mě a mějte se hezky. A my se uvidíme, nebo respektive vy nás uvidíte, samozřejmě příští pondělí, ale chystáme na sobotu takový jeden speciál, kdy budeme u prodávání nových iPhoneů v České na republice. Na sobotní ráno, kdy to tady všechno přesně vypukne, takže v sobotu ráno nás budete moct vidět live, živě a teďka nějak kolem 8-9 hodiny budete si muset přistat, abyste nás viděli a mrkli. Sledujte všechny možný kanály, všude budem, takže tak. Mějte se hezky v sobotu, pak v pondělí. Čau. Ahoj.